A bacha, Lucka už je venku, je na střeše. Prostě nechoď úplně k tomu kraji, jo, hlavně. Aby se ti nic nestalo, úplně k tomu kraji ne a jde do akce. Můžeme zapnout třeba nahlas muziku nebo tak něco? Nemůžeme zapnout nahlas muziku, protože já jim to všechno budu přenášet, aby věděli, že do toho jdeš pěš. Ještě se uzdravila. Já mám pocit, že tam nikdo není. Ale jo, jsou tam. No, Lucka se snaží vymluvit, že tam nikdo není, ale... Před chvilkou jsem tam někoho viděla, takže tam musí někdo být. Dobrý den. A už zkouší Můžu se zeptat, je tam někdo v tom skladu? Jo, už tam je a on jde zrovna na tuhle stranu nějaký pán. Jenom vy a ještě někdo. A nějak se tváří toho, že vůbec sám nevěří tomu, co vidí, jak vůbec něco takového může existovat. To byl strašně hodnej. Jo, a někoho volá asi, A to jste všichni, co tam jste? Volá někoho z toho skladu. Dobrý den, já se omlouvám, že vás držu od práce. Ale máme tady takovou jako docela divně. Banální záležitost. Já jenom nevím, jestli k tomu jako něco řekne, směje se. Chlapci se smějou, takže všechno je v pořádku. Ale evidentně je z toho nějaký nesvůj. Jo, vím, tady pán už mě viděl, mimochodem. A zatím jako máme takovou soutěž. Nic, jenom kouká. Takže právě jsem ho splnila, takže já vám, pánové, velmi děkuji. Můžete jít zase do práce a opravdu přeji vám. Možná, že potom jde k lékaři. Naschle. A nechá si vyšetřit zrak. Takže já si myslím, že je všechno naprosto v pořádku. Ona je neuvěřitelná, prostě. To je něco neuvěřitelného. Máme to. Já tleskám a já už